Hej, Paco! Pojď sem a čekuj. Kámo, tohle je fingerboard. Oh, to je tak husté! Vydrž. Sleduj, teďka to rozjedu. Čeky. Ale kurva fix. Musíš jedním prstem zmáčknout dozadu. Když dáš prst dozadu a druhým prstem mačkáš dopředu. Pak musíš rychle zatlačit dozadu, vyskočit a tak. A pak ještě ze strany na stranu, vydrž. Brácha je v tom profík, ale mně to prostě jakože nejde. No. Možná je finta v tom dělat to na okraji stolu. Hej, Paco. Chceš vidět něco fakt neočekávaného? Překvapení, to jsem já, June! Mockrát vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Ale ještě více děkuji jednomu týpkovi, co si říká Čaroděj Dobroděj, za to, že mi udělal, jak už jste si možná někteří mohli všimnout, krásný banner na mém kanále. No a tenhle ten týpek má YouTubeový kanál, kam dává své animace. No ale na to, jak má podle mě ty animace dobré, má ale sakra málo odběratelů. Takže bych vás chtěl poprosit o malou službičku. V popisku na něj máte odkaz, tak tam jděte a dejte mu ten odběr. Díkec.